Je zvoněno a startovat může jeskyně Lucie Škarková, Kingo Perzia, Stáj Moudrý a připraví se Pavla Mikejšová, Osaka 1 a poslední Jan Chýle, Bernstein. Zdenka Vaculíková s měm Gentleman běh rozeskakování čas 40,19 sekundy, 0 trestných bodů. Super. Je zvoněno a startovat může jeskyně Pavla Mikejšová, Osaka 1, jedecký oddíl tělovýchovná jednota Sokol Přívory a připraví se poslední dvojice v rozeskakování Jan Chýle, Bernstein. Lucie Škarková s měm Kingo Perzia dokončila rozeskakování v čase 40,44 sekundy, 4 trestné body.